Čus lidi a vítejte u nového videjka ze hry Brawl Stars. A zapl jsem Brawl Stars a je tu bet randoms event, což je super. Za hodinu až 48 minut bude bet randoms challenge o Vicious Bibi, což se těším, co máme v shopu. Tolik bravlerů, Crow a Spike. OK. Máme tu teda coiny. Asi tak. Nevím, proč to je zrovna Crow a Spike, ale tak OK. A pozadí je velmi cool. Pozadí je velmi cool. A bych si asi dal showdown mapu. Třeba z Max, to je jedno prostě, s někým. Ale ještě mezi tím se naladíme, tak dejte like, odběr a sdílení, moc mi to pomůže, díky. A OK. Jako pozadí je velmi cool, i ta hudba. Takže asi tak. Pokud byste něco o tom věděli jako dál, nějaký sneak peeky, tak mě to samozřejmě můžete napsat do komentů. Budu za to moc rád. OK. Zabiju tu kolet, yes! A zabil Edbita? Yes. Yes. Nezabil mě Edgar. Škoda. Prostě taková dobrá hudba. Takže asi tak. A na co máme questíky? Na Boua i máme. Tak to zkusíme. A doufejme, že to půjde. Musím zabít čelinu, nechci si zahrávat jako s velkým soustem. Jak si se nám nepodařilo, no. Jak si se nám to nepodařilo? Zkusím. No ale... No, už jsem zapl hru. Jsem si chtěl vzít to... Bua. Zasně, respektej, to je hrozný. Se nemůžu dát ani hru. No Frank, nebudu s tebou týmovat. To je jasný, že ne. Zabijem ho. Yes. Nice. A ten Edbit je velmi pomalej, velmi.
Ještě někoho zabít? Nezabil jsem. Nevadí, no. Ještě já si ukončil. A... Kroušovrika, čau, čau.